Zdravím všechny fanoušky strongmanů a silových sportů. Jsme v Jeremy, sportovním centru, kde se dneska otvírá oficiálně největší krytá strongman zóna v České republice. Pozvali jsme si na tuhle příležitost několik strongmanů. Dorazil Michal Tichý, David Štrombach, který se po další soutěžní pauze vrací na soutěžní scénu, Jarda Švejda, dorazil Honza Cavalier, který určitě znáte, který píše pro několik webů a je hodně aktivní. Takže doufám, že si dneska dobře zacvičíme a že se vám bude líbit video. Jo, takhle, to. Jede rozdrbaný tenisky. Takže já vás ještě jednou zdravím, tady je Michal Širůčka, jsem tady s komentářem k dnešnímu videu. Komentář z toho důvodu, že kluci byli všichni po tréninku hodně hladoví a unavení, takže už jsem nechtěl dál zpovídat, ale chtěl jsem vám aspoň takhle zprostředkovaně přiblížit, co se dělo dneska na oficiální otevíračce strongman sálu ve sportovním centru Jeremy. Na tomhle místě bych chtěl vyjádřit obrovský poděkování právě sportovnímu centru Jeremy a jmenovitě pak panu Jiřímu Vtípilovi, že vyhradili úžasné prostory, vlastně celý jedno patro v tom sportovním centru jenom pro strongman disciplíny, takže na ploše 120 metrů čtverečních tady najdete kompletní výčet disciplín. V době, kdy se natáčelo tohle video, tak nám ještě některé kousky chyběly, byly ve výrobě, ale v době, kdy tohle video sledujete, tak už tam najdete vlastně kompletní výčet strongman disciplín, to znamená, ať už sem zavítá úplný začátečník nebo závodník na té nejvyšší úrovni, tak si skvěle zatrénuje na kvalitním vybavení. Najdete tady dva loglifty, soukolí, pneumatiky, atlasové kameny, nastavitelný, výškově nastavitelný stojany na atlasové kameny, kufry na Farmer's Walk, Super Yoke, v nejbližší době přibudou i sudy na přenášení, plánujeme i sadu jednoruček a v průběhu jara budeme přidávat ještě další disciplíny, plánujeme rozšířit sbírku atlasových kamenů, takže ať už jste začátečníci, chcete si ty disciplíny poprvé vyzkoušet, nebo jste závodníci, chcete se kvalitně připravit na soutěž, tak doporučuji určitě se přijďte podívat, přijďte si to k nám vyzkoušet, najdete tu všechno na jednom místě a já věřím, že budete spokojení a že si u nás skvěle zatrénujete. Teď už něco k tomu samotnému tréninku, který jsme absolvovali v Jeremy. Tady vidíte Honzu Cavaliera, který má přezdívku na sociálních sítích a na diskuzních fórech Kur Honza, to je jeden z těch, který dorazili. Ze strongmanů pak dorazili Matouš Frič ze severu, společně s Davidem Štrombachem a Michalem Tichým. Zavítal k nám z Loun i Jarda Švejda. A jsme moc rádi, že kluci si přišli vyzkoušet vybavení a zatrénovat si, byl to s nima perfektní trénink a musím říct, že některý mě tou formou strašně překvapili, samozřejmě v dobrým. Byl jsem v šoku, jak se některý dokázali zlepšit za uplynulý rok nebo dva, to sami uvidíte na videu. Tady už vidíte Honzu Cavaliera, který tam sázel sérii za sérií dřepy 200 kg na čince. Hluboký, bez pásku, bez bandáží a 3 vteřinové pauzy dole. Dlouho jsem neviděl takovýhle krásný dřepy a takovouhle sílu nohou a dynamiku. Opravdu krásně se na to koukalo. Tady vidíte sami, bez problémů. Krásný opakování. Opravdu úžasná technika. Kluci začínali logliftem. Jarda Švejda bohužel, to jsme překřtili,
na trhače hamstringu, protože v minulý rok ho natržený hamstring zabrzdil skoro na 2 měsíce v sezóně a teď jenom asi 3 nebo 4 dny před tím tréninkem mi volal a říkal, že bohužel si natrhnul tentokrát na druhý noze hamstring. Ne tak vážně jako v minulém roce, ale dost na to, aby ho to výrazně omezovalo. Takže já děkuju Jardovi, že i tak přijel i s tím zraněním a zatrénoval si s náma. A doufám, že tentokrát ho to nebude tak dlouho limitovat, že se to brzo uzdraví a celou sezonu absolvuje už bez zranění a že si to užije tentokrát naplno. Tady už vidíte Matouše Friče, jak se zahřívá se 105 kg na kládě. Mimochodem Matouš, nevím jestli někdo z vás si ho vybaví, jestli si vzpomene, loni startoval v kategorii příchozí, byla to jeho zatím první a jediná soutěž, startoval v příchozích na Strongman's Games až a skončil na druhém místě. Tuším, že loni vážil kolem 105-106 kg. Tentokrát se objevil, nějakých minimálně 10 kg od minulýho roku přibral a neskutečně se zlepšil, opravdu obrovskou formu předváděl, to za chviličku uvidíte. A na to, že opravdu závodil na jedné soutěži, tak tou výkonností už se blíží profíkům, takže i takovýhle závodníci, takovýhle talenti se ukrývají někde a trénují tvrdě prostě měsíc za měsícem celý roky. A potom se někde objeví a opravdu, myslím, že to bude velký, až se objeví na soutěži, tak spousta lidí bude hodně překvapená. Tady už je Michal Tichý, ten si dal na začátek tréninku mrtvý tahy. Tohle je tuším jeho 4. nebo 5. série 260 kg na čince. A musím říct, že teda Michal má úžasnou dynamiku od spodu, že ty rozjezdy jsou neuvěřitelně rychlý. Tady sami vidíte 3 opakování. A žádný problém. Michal přidává 5 až 10 kg týdně, říkal, chce se dostat nějakých 340-350 kg, já věřím, že se mu to bez problémů v této sezóně podaří. Tady už vidíte asi Matouše Friče, 125 kg, krásná technika, absolutně bez problémů. Jarda Švejda si tady ještě taky potěžkal 125 kg. Ale bylo vidět, že ten zraněný hamstring ho hodně omezuje už, že víc už to nejde. Tady vidíte vlastně, že má ovázanou nohu, takže dál už to nepokoušel radši. Tady se na nejtěžší sérii chystá David Štrombach, naloženo měl 135 kg. A trošku těžší přemístění, ale výraz bez problémů. Michal Tichý tady jede poslední sérii mrtvýho tahu, naložil si 310 kg. A sami vidíte, že ten rozjezd je pořád hodně svižnej. Tady je předposlední série Matouše Friče, 135. A ještě z rezervu. A tady jeho nejtěžší série 145. A krásný jistý pokus. Při těch 120 kilech tělesné hmotnosti, co Matouš má, tak opravdu jsou to impozantní tlakový výkony, takže jsem opravdu zvědavej, co předvedl letos na soutěží, hodně se na to těším.
Kluci pologlifu ještě neměli dost, takže ještě si dali pár přemístění a výrazů s tlustou osou. Tady vidíte vlastně, jak se rozcvičují, je tam naložených 100 kilo. Tady už s metrákem pumpuje Honza Kavalír, který se zmínil, že by možná v budoucnu taky nějakou soutěž vyzkoušel, a s ohledem na ty jeho výkony, který jsem viděl, tak věřím, že vůbec by si nevedl špatně, takže se necháme překvapit, jestli uvidíme na soutěžích. A tady už kluci nakládají vlastně ty klasický kola, aby to bylo to krásný kovový soukolí. Mimochodem ten, kdo vyrobil tyhle kola, je Ondra Zadžora, profík z Brna. Pro náš Český svaz silových sportů vyrobil i dvě klády, které vlastně najdete v Jeremy. A pokud byste chtěli si nechat vyrobit vybavení, tak není problém Ondru kontaktovat, domluvit se s ním. Vybavení, který vyrábí, je opravdu perfektní, kvalitní, a s Ondrou se dá bez problému domluvit, i pokud máte nějaké speciální požadavky. Opravdu Ondra vlastně vyráběl většinu vybavení, který má sám ve svý posilovně v Brně, v SPC gymu, takže opravdu umí, takže dole najdete odkaz tady ve videu, můžete ho kontaktovat na tomhle mailu a domluvit se s ním. Hop, pěkně, nohy, no, už to už použiju. Hop, pěkný. Hop, super, pojď ještě. Na závěr tréninku jsme si ještě dali Atlas Stone, tady se zahřejíváme se 100 kg, těch 100 kg to je taková ideální váha, kterou ještě člověk může zvedat bez vosku, takže jsme se všichni zahřáli vlastně na těch 100 kg bez vosku. A ty atlasové kameny jsou odlitý v originálních Slater's form, takže jsou poměrně hladký, což je rozdíl oproti některým atlasovým kamenům, který třeba tady najdete různě po republice. To, že jsou hladký, znamená, že s voskem se zvedají velice dobře, že krásně přilnou k těm rukám, ale bez vosku je to samozřejmě těžší. Takže opravdu, pokud k nám zavídáte, povede se vám zvednout třeba 130 kg bez vosku, tak opravdu je to parádní výkon. Nám se to nepovedlo nikomu bez vosku těch 130 zvednout, takže tady už vidíte 130, ale už používáme vosk. Tady už vidíte asi Matouše Friče a musím říct, že mě i na téhle disciplíně hodně překvapil, za chviličku uvidíte. I když není tak vysoký třeba jako ostatní kluci, tak bez problémů zvedal koule i na ten vyšší stojan, který byl nastavený zhruba do výšky 140 cm. Tady to vidíte, 140 cm, 130 kg koule. Tohle je tohle, já tam budu, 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 já tam
už ne. A tady už jsou ty nejtěžší pokusy, 150 kg. Svině. Ještě jednou 150 kg, tentokrát v podání Davida Štrombacha. Vysekni jí tam. Dělej. Rychle, žiraviku, přehmákni se ještě. To je ono. A dělej. Dělej. To je krásný. Aspoň jednu. Ale víš, už bych jí nedal. Krásný. Já už dneska vykončím. Tady se mi povedlo zvednout 150 ještě na ten nižší stojan. Ale přiznám se, že do těch 140 už se mi to nepodařilo. Tam mi chybilo asi 5 cm. A tady už vidíte, Matouše, ten se nechal vyhecovat. A zkouší 150 kg, těch 140 cm výšky. A naprosto s přehledem, úplně bez problémů. Takže i tahle disciplína vypadá, že opravdu mu půjde hodně dobře na závodech. A tady Matouš ještě neodolal a udělal si tady fotku. Protože se našel na baneru, takže jsme se mu smáli, že sice zatím závodil na jedné soutěži, ale už je na baneru. Ale jako sami vidíte, že ta podoba je docela blízká. Takže já bych chtěl na závěr všem klukům poděkovat, že přišli k nám do Jeremy Sport, že jsme si skvěle zatrénovali společně. A já věřím, že se u nás ještě jednou ukážou a můžete se teda těšit určitě i na další videa od nás z Jeremy Sport. Takže já ještě jednou zdravím všechny strongmany a fanoušky silových sportů a těším se u dalšího videa.